Společnost Multigate AS vyslovila zájem vybudovat v oblasti průmyslové zóny u Slatiny vlastní provozovnu kasína. Tato zóna, patřící do katastrálního území obce Podolí, ležící v těsné blízkosti městských částí Líšeň a Slatina. Dle dostupných informací na internetových stránkách obce Podolí nabízí firma za exkluzivitu minimální částku 5 milionů korun ročně, která by byla vázána bilaterální dohodou. Podle obecních stránek Podolí by do rozpočtu obce přibyly pravidelné roční daňové příjmy ve výši zhruba 10 milionů korun. Za těch 25 let, co v České republice je hazard a hrací automaty legální, si myslím, všichni zjistili, že automaty nepřináší žádnou radost, že přináší jen problémy, závislost na automatech, kriminalitu, zničené životy, rozvrácené rodiny. Proto zákonodárci dali možnost jednotlivým obcím, aby sami rozhodli, jestli chtějí mít na svém území tato zařízení a automaty. Městská část Brno-Líšeň nepodporuje hazard a rozhodla se vystavit stop hazardu. Je to nejenom rozhodnutí jednotlivých zastupitelů, ale rozhodnutí celé koalice. A to rozhodnutí má řadu důvodů. Gamblerství je nemoc, ta se musí léčit prevencí a prevence je zastavit hazard. Na stránkách obce Podolí probíhá živá debata na toto téma. Zastupitelé Podolí se budou na mimořádném zasedání zastupitelstva, které se bude konat 15.9., zabývat jediným bodem, a to vyhlášení místního referenda k záměru vybudovat a provozovat kasíno v průmyslové zóně u Slatiny. Případem je strašné, že jakákoliv obec, jakákoliv městská část je připravena postavit takové kasíno na svém pozemku a připravena vystavit občany, o které má pečovat, takovému riziku. Podle internetových stránek Čisté šlapanice vyjádřilo nesouhlasné stanovisko k možné výstavbě kasína město Šlapanice a obce Kobylnice a Velatice. My jsme se na dnešní zastupitelstvu usnesli poslat zdvořilý dopis zastupitelům obce Podolí, kde žádáme, aby přehodnotili snahu o výstavu kasína. Já si myslím, že by bylo na nejvíc vhodné, aby se sešili představitelé všech obcí v tomto regionu a dohodli se na společném postupu, že nikdo z nich neumožní vznik nového kasína. Sice nikdo z nich nezíská tu apanáž 10-milionovou, ale zamezení tomu pokušení hráčskému za to stojí.